Ahoj lidičky, vítám vás u dnešního videjka z Adopt Me. A tuto je vlastně takový nový halloweenský upgrade. Máte tady draka, jaký stojí 1000 boxů. A tady máte nový pety, jaký jsou za ty candy. Takže tady máme nějaká tuto labouka, nová minihra, kterou nevím prostě, jaká prostě, že má skákat a hádat, já jsem to hrála. Nazbírají flowerový pumpkins, nový peti, Franky, nějak, to je tu ten. A nějaký ten pokryl ještě tenhle netopílek. No, ten dům není tak úplně perfektní a já jsem těch dýní nabíjala sotva 5. Jdeme se s váma společně podívat a ta minihra vám pomůže s tím. Takže za prvý tady bylo tady, někdy takové okruhu tady jste mohli najít. Potom tady na té ceduli, potom tady, potom na tomhle stromě. Kde to bylo tam? No, tak jdeme. Já jsem vzala spatou. Jdeme se mrknout, to je nějaký upgradík. Mně se hodně líbí ta hudba. Nemůžeme tam pokračovat. A když se tam budeme muset podívat, tak asi někdy to hřbitov. Okay? No, tak půjdeme. Tady máte tu bránu takhle, to už je tu trochu delší dobu a nejvíc je těch díní. Ale pojďme se podívat nejdřív k moři. Občas se vám vyplatí mít lejtku i flepeta. Ale to je vytajděná, takže jsem za ní ráda. Musíte najít tady ten nejdřív, půjdeme sem. Vidíte tam to fialový vzadu? Tady. Je to maják tady. Vidíte? No. Hodně zdlouhavý. Jde on to peta. Běž. Ale jako já jsem tady. Občas se vyplatí mít ty light a flipety. Jsou rychlejší. No, teď bych chtěla jít do... Teď půjdeme do... sem. Jak je tam ten balón? Já vůbec nevím, co se potom třeba stane. Jo, a teď hezky také schovaně. Nevím, jestli to nějak dokážu. Něco je prostě nejlepší mít ty flipety.
se pokusím tam taky doskákat. Jo. Hlavně nespadnout. A tady je nejvíc. Musíte se pozorně koukat. Takže skočím ti. Skočíme se tady. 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 On tak teď tudy. Co? Nechápám, čo to bylo, ale OK, tady. Ty stíny, tu je hodně, jo, musíme jít k tomu mostu. Ne, já jsem potřebuji. Tady. Se koukám. Tak tu už asi úplně nebudou. Jsem maknu ty knížky. No to je nejpletoucí, jak oni jsou fialový, ty díně jsou fialový. Všechno je to fialový a to tmí. A mohli jste s tím upgradeem být trochu hodný. Teď stojí potom tolik. To vlastně máte, co to je? Jaha. Já vím, kde ta dýně ještě je. Asi já nevím teď úplně. Typ je, co by mohlo být na tom. No. Kolik jich mám? 18.
Jenom budeme muset počkat, tak ta minihra začne. Minihra začíná za 7 minut. OK, takže to stíhám. Ten Adopt.me nový upgrade je hustý hodně. Ještě tam ten minulej. Ne, jako myslím ten, nemyslím ten vodní, ten oceán, ale tenhle upgrade vám ukážu. Tak to tady ten pet bude se mnou spolupracovat. To nám vykoupeme. Ten dům není dostaven. Bylo to blbě. Stačí normál TV, taky normální TV pokojíčku. Těch to asi úplně ne. Já to dám na černo, tak se to hodí spíš k Halloween. A ten pet je hrozně divný občas. Pet je divný, ale. Ne. Mohla bych vymyslet vajíčko. Já ukážu, jaký upgrade je hodně hustý. Prostě tady takhle můžete tada. Jo,
normální útrojek. No, to by po dnešní videjko bylo všechno, dejte like, dejte mezi tím like a uvidíme co dáme tu menhu. Oh my god. To je hustý. Musíte se to koupit, to je zapnutý. Je to? To je hustý pát. To je hustě, hodně hustě. Jo, lidičky, moc krát vám děkuju za 220 odběratelů. Jste fakt hodně dobří a hodný odběratelé. A ten Minecraft budeme hrát asi za 150, protože já jsem se tam připravila speciál k tomu. Protože mě moc jako to moc nebaví. A vlastně se vůbec nevím, co se stane. A ty tornáda jsou dobrý, užiteční. Jsem se, že jsou nepřátelé ty tornáda, ale uvidíme. Musíme se k těm tornádům nejdřív dostat. No, tak to nebude úplně taková jednoduchá věcička se k těm tornádům dostat. Veď, Petr. To je nějaká franská kočka, nějaká kočka nějaká. No, to se totálně nesnáš. Jo, vidíte? To nedaleko od toho tornáda. Ale je to jako... No. Tak kudy? No. Třeba 19 těch věcí. Koupím tyhle.
a pomůže vám to takhle. A kolik to zvedne. Takže to je vlastně videjko úplně všechno. Dejte like, dejte odběr a uvidíme se u dalšího takového podobného adoptního videjka. Takže já se s váma loučím. Dejte like, odběr, to jsem říkala a pa.